Takže ahoj, takže já bych chtěl říct, že tady jak sedím, tak by se to mělo změnit, protože já jsem hrál minule jsem hrál tu Amnézii a podle mě ta Amnézie nic jako, podle mě to je úplně jako na nějaký vrchol těžkosti. Oni si asi všichni myslí, že existují zombíci, ale já bych řekl, že ty zombíci jsou jenom proto, aby nás lidi vystrašili. A počkejte, ono totiž ty zombíci jsou pro lidi jako třeba výsměch, jako jo, podle mě jsou výsměch. Ta Amnézie, mám ji tady zrovna na ploše, ale nehraju ji, protože je to trapas a podle mě je ta Amnézie jakoby celý, jakoby, jak to říct, celý tenhle kámen, v tom jednom kameně jsou ty zombíci. Proto mají vlastně ty zombíci, ty hnusný obliče, otrhaný takhle, jo, aby nás vystrašili. Vlastně Amnézie je hra, která je jenom o zombíkách, že jo. Ale ono totiž nezáleží na tom, co je hra, co je Amnézie, co jsou zombíci. Ty zombíci vyžadujou třeba, nevím, třeba 50% strachu. Obyčejný člověk vyžaduje třeba 100% strachu. Proč? Protože je sám živý a není žádný zombík. A ono totiž poslední, jo, ono totiž jsou zombíci, kteří jsou hodní a zombíci, kteří jsou zlí. Podle mě ty hodnější jsou 10% strachu. No to jsem třeba já, ten zombík hodnej. Udělám na vás brrr. Bojíte se? Ne. A to je ono. To je o té Amnézii. Všechno ty Amnézii je to vlastně pod strach 90%. Takže já se s vámi rozloučím, doufám, že jste se toho brali nebo naučení. A nebojte se, protože je to kravina. Pa.